Ať všechny písně radosti se spojí v mém zpěvu posledním. Radosti, jež dává zemi překypovat hýřivým nadbytkem trávy. Radosti, jež dvojčatům dává životu a smrti tančit nad širým světem. Radosti, jež přilétá z bouří, rozechvívajíc a probouzejíc všechen život smíchem. Radosti, jež sedí tiše se svými slzami na rozvitém rudém lotosu bolesti. Radosti, jež vrhá vše, co má, v prach a nezná ani slova. Ano, vím, že to není nic než tvá láska, o milovaný srdce mého. Zlaté světlo na listech tančící, ta bezstarostná oblaka oblohou plující, ten vánek, chlad svůj na mém čele zanechávající. Ranní světlo zaplavilo oči mé, to je tvé poselství srdci mému. Tvář tvá sklání se z hůry, oči tvé zhlížejí k očím mým a srdce mé dotklo se nohou tvých. Když ti přináším malované hračky, děťátko mé, chápu, proč je taková hra barev na oblacích, na vodě, a proč květiny jsou zbarveny od stíny jemnými, když ti dávám malované hračky, dítě mé. Když ti zpívám k tanci, tuším, proč je hudba v listí a proč vlny vysílají sbor hlasů svých do srdce naslouchající země, když ti zpívám k tanci. Když přináším pamlsky tvým žádostivým ručkám, vím, proč je med v kalíšku květním a proč se plody tajně plní sladkou šťávou, když přináším pamlsky tvým žádostivým ručkám. Když tě líbám na tvář, abych tě rozesmál, miláčku můj, dobře rozumím, jaká je to radost, již proudí z nebe světem vnitřním, a jaká je to rozkoš, již letní vánek přináší tělu mému. Když tě líbám, abych tě rozesmál. Thank you.
Ty jsi mne seznámil s přáteli, jichž jsem neznal. Ty jsi mi dal sídlo v domovech, jež nejsou mé. Ty jsi mne i s cizími zblížil a učinil bratra z cizince. Těžko je mi u srdce, když musím opustit přístřeší, jemuž jsem přivykl. Zapomínám, že staré přebývá v novém a že tam přebýváš také ty. Narozením a smrtí, světem tímto nebo jinými, kudykoliv nevedeš, jsi to právě ty. Jediný průvodce mého nekonečného života, jež stále spojuje srdce mé pouty radosti s nepoznaným a neobvyklým. Kdo tě zná, tomu nikdo není cizí, tomu žádné dveře nejsou uzavřeny. Vyslyš mou modlitbu, abych nikdy nepozbyl blaha doteku jednoho ve hře mnohých. Jaký to božský nápoj chtěl jsi pít, Bože můj, z této překypující číše mého života? Můj básníku, je ti rozkoší vidět stvoření mýma očima a stát mlčky ubran uší mých a naslouchat vlastní věčné harmonii? Tvůj svět vetkává slova v mysl mou a radost tvá připojuje k nim hudbu. Dáváš se mi v lásce? A pak cítíš veškerou svou krásu ve mně. Ty jsi obloha a ty jsi také hnízdo. O, ty krásný, zde v hnízdě je tvoje láska, jenž objímá duši barvami a zvuky a vůněmi. Sem přichází jitro se zlatým košíkem v pravici, nesouc věnec krásy, mlčky věnčit zemi. A sem přichází večer přes osamělé luhy, stády opuštěné, beze stopými cestami, nesa v zlatém tom džbánu svém chladné doušky míru ze západního oceánu pokoje. Ale tam, kde se prostírá nekonečná obloha pro duši, aby přijala její vzlet, panuje bezúhonná bílá záře. Tam není dne, ani noci, ani tvaru, ani barvy, a nikdy, nikdy slova. Tentýž proud života, který probíhá den i noc s žilami mými, probíhá světem a tančí v rytmickém taktu.
Je to tentýž život, který radostně vytryskuje skrze prach zemský v nespočetných stéblech trávy a vyráží v bouřivé vlny listí a květů. Je to tentýž život, který je houpán v mořské kolébce narození a smrti, odlivu a přílivu. Cítím nebeskou znešenost údů svých, kterou jim dává svým dotekem ten svět života, a pícha ze živobytí věků tančí v tuto chvíli v krvi mé. On to je, nejniternější, který probouzí bytost mojí hlubokými, skrytými doteky. On to je, který klade své okouzlení na mé oči a radostně hraje na strunách srdce mého měnivou píseň veselí a žalu. On to je, který tká tkanivo máji v pomíjejících barvách zlata a stříbra, modře a zeleně, a nechává vyhlédnout z řas nohy své, při jejíž doteku zapomínám sebe. Dny přicházejí a věky jdou. A je to on, který vzrušuje srdce mé mnohým jménem, mnohou podobou, mnohou radostí a žalem. Osvobození není pro mne v odříkání. Cítím obětí svobody v tisíci poutech rozkoše. Ty stále naléváš pro mne čerstvý doušek vína různých barev a vůní, naplňuje tuto nádobu pozemskou až po okraj. Můj svět rozžehne 100 svých světel plamenem tvým a postaví je před oltář chrámu tvého. Ne, nikdy neuzavřu dveří smyslů svých. Rozkoše vidění a slyšení a dotýkání ponesou rozkoš tvoji. Ba všechny přeludy mé vzplanou ve slavnostním osvětlení radosti a všechny touhy uzrají v plody lásky.